Masakr, to je masakr. Zdar, tady Staroida, vítám u pondělního videa, nakonec jedu do práce. Včera nastal konec světa, jsem chtěl nějaký dramatický intro, ale kašlu to. Teď projíždím tady lesama za ruxama, jedu do práce, teda jak jsem říkal, jedu dost pomalu, dávám bacha na popadaný stromy, toho natáčím. Jo, ale je to tady vyvrácený stromy popadaný, už to je odtahený, no, je to průjezdný. No a o tom je dnešní video dost takový nečekaný, asi jsem chtěl točit o Babišovi, nebo já nevím co, ještě jedno téma se mi pěkně vylouplo přes víkend, tak to zkusím zítra. Ale ten konec světa včera nastal, celý den nešel proud až do rána, to znamená někdy od 10 až do rána do 6 do rána v celém městě. Kromě Lidlu, jo, tyhle, to je dobrý video. No a o tom to dneska je, takový různý jakoby věci o tom, co chci říct, no, tak jdem na to. Takže jo, nešel ten proud a to je docela zajímavý. Třeba nedávno měli plánovaný výpadek, snad 2 hodiny, že nebude proud, tak se na to žena chystala tak, pak nešel 30 minut a bylo to. A teď se nic neplánuje, nejenom vypadne proud, jo, protože prostě byla ta brutální vichřice. A ono to nejdřív vypadlo, pak to nahodili, vypadlo, nahodili a pak to vypadlo úplně, jo. A teď co s tím? A jak to bylo celý ten den? Tak to bylo opravdu jako zajímavý, no. Vzpomněl jsem si, když jsme byli malí, jak jsme si dělali černý hodinky. Což nevím přesně, jak bylo, to byly asi nějaký plánovaný výpadky, ne? Nebo něco takového, že se vidělo dopředu, že bude černá hodinka. Nebo prostě vypad proud, tak se zapálily svíčky. A to byla povinná výbava domácnosti, takže jsme taky vytáhli nějaký svíčky, co tam měli rodiče a tak. Takže jsme pak fungovali na svíčkách, jenže prostě s malým dítětem je prostě nějaký režim, jakože mu dělat mlíko a ve správný časy a teďka večeři pro všechny a mít nádobí a pak nejde boiler. Jo, prostě taková jakoby komplikace. No a jak to bylo až přes celou noc, to pení nešlo. Tak se to bylo skoro blížilo jakoby tý apokalypse, no. To bylo dobrý, že pak se stavila třeba pak tchýně a ta přesně říkala, jak to celý den nešlo, tak úplně začala jako myslet na konec světa. Jo, že jí to takhle jakoby připomnělo a tak. A já jsem se samozřejmě snažil udržet klid, protože jakoby se zas tak prděje. I když je pak dobrý pohled na to, jak je celá prostě samozřejmě civilizace závislá na elektrické energii. No. A třeba jsme mohli vařit aspoň, že máme plynový sporák. Ale třeba chystáme se stěhovat, v budoucnu snad to dopadne. A tam bude elektrický, že jo, sporák. A žena přesně říkala, jo, co bychom dělali, kdyby nešla elektřina, bychom si nemohli ani nic uvařit. A já jsem říkal, no tak bychom šli tady jako k rodičům na plynový sporák si něco uvařit, jo. No a pak, co se nestalo, že jo, přišla prostě švagrová s rodinou, jestli si můžou k nám přijít něco uvařit, protože mají elektrický sporák. Tak jsem jí to říkal. A hned druhá varianta, co mi napadlo, mít doma prostě pro pan butanovou láhev, že jo, prostě s vařičem. A to se dá prostě kdykoliv použít a to se hodí na nějakou zahradní party. A ona žena, že zase by to nechtěla mít doma, nějakou bombu. A já jsem mi říkal, když jsi naposled četla o tom, že by někomu ji bouchla propanutanová láhev. A to je jedno. Jo, ale je málo prostě stačí, aby došlo k takovému kolapsu. Naproti třeba, co je Penny obchod, tak ten byl zavřený, těm prostě vypad prout. Lidi se tam dobejvali, bušili a nadávali. Včera jste měli zavřeno, byl svátek, dneska máte zavřeno. Já si potřebuji koupit asi čerstvý housky, nadávali tam těm prodavačkám, ty za to asi tak můžou. Zaperlil Lidl, to jsem, teď jsem se o tom bavil zase s Chánem, jak prostě fakt rozdíl mezi Lidlem a Penny, že jo, protože Lidl, když asi zjistili, že to nepoběží celý den, tak si někdy sehnali prostě trafostanici a normálně tam rozjeli prodej, celý doxy prostě tma a jenom Lidl svítil prostě jak nějaká pěstírna marihuany. A totální vejvar měli, že jo, za prvý, to bylo dneska vidět, jsem byl v Penny ráno, tak jak vyhazovali prostě samozřejmě zboží, co bylo 24 hodin skoro bez mrazáku, takže to všechno vyhazovali, takže ztráty, že neměli tržby, ztráty, že museli platit ty ženský, co tam byly, než teda se odhodlali domů. A Lidl místo toho si schopně zařídil prostě agregátor, svítilo celý parkoviště, celý Lidl fungoval, takže nic nevyhazovali. Měli vyvare jak prase, protože všichni potřebovali nakoupit, protože bylo den zavřený, že jo, jak byl svátek. A určitě ten Lidl má na to nějaký jakoby opatření na tyhle rizika, prostě výpadek proudu je dost fatální riziko. Hele, tady ani nejde semafor, ale stejně zpomalím, jsem tady zvyklý.
Jo, výpadek proudu je fatální riziko a na to samozřejmě je potřeba mít nějaké opatření jako připravené. Když už se tomu nedá zabránit, tak nějaké opatření. Takže se vsadím, že někde v těch manuálech mají prostě někde zapsaný rukou číslo telefonní, komu zavolat, když potřebuju prostě trafostanici na pohon celého Lidlu, tyjo, celý den. Jo, takže to, tak, to je tak jakoby co se stalo. Ale teď přijdu k druhé části, která je takový jako zamyšlení větší. To jak zmínila ta tchyně, jo, že jako konec světa. A že i se bavila s nějakou YouTubeou prostě a že to zase říkala, že poslouchala rádio a že to je pás, že to je Německo, Polsko, Česká republika, prostě totální blackout, jo, tma 2.0 od Nefa. Pokud jste nečetli knížku od Ondřeje Nefa, tma 2.0, ta druhá verze, to je lepší. Jedničku jsem nečetl, ale druhá verze je lepší. Tak si přečtěte. Jo, že prostě totální apokalypsa, hned to ty lidi začnou takhle jakoby vnímat, že jo. A v tom to jsou jako lokální výpadky, že jo. A já jsem jenom přihodil prostě do pléna jakoby takovou, to je nějaká zkazka, nevím přesně jak to je, jo, ale že prostě lidstvo je od apokalypsy, jí dělej 3 dny prostě, jo, stačí kdyby 3 dny nešel třeba proud voda, jo, proud, pak přestane jít voda, že jo, prostě elektřina přestane jít a totální kolaps jako, a už to bylo jenom vidět po jednom dnu, jak lidi úplně začínají chytat takovýhle myšlenky apokalyptický a jsou pryč uprchlíci, je pryč Evropská unie a najednou jde prostě o život, že? A 3 dny od té apokalypsy, že zbývají, no. Takže já jsem si vzpomněl na Marka Chlípka, na Survival a tak. Říkal jsem ženě, jak se, když se něco takového stane, jak zdrhnout do divočiny, jako, že to je taktika. No. Proč v divočině a co tam jako dělat? A já jsem říkal, no tak teď si představ, když zůstaneš tady takhle, tak nemáš elektřinu, vodu, jo, teď se ani nemůžeš umejít, protože tady nemáš vodu. A ty divočině, když už bys si to měla připravený, protože ty prepři, že jo, samozřejmě mají už nějaký ukryty připravený, je vidějí kamín, tak si zapikáš někde u studánky a máš vodu všechno. A v divočině samozřejmě pak se stane, za ty 3 dny se stane, že lidi začnou rabovat a takovýhle věci. Jo, to jediný, kdo v Penny, co bylo za světlo, tak tam prostě byly nějaký baterky a já jsem říkal, jsme se tak nějak shodli, že to se jasně jsou sekuritáci, kteří tam přišli hlídat, protože jak je všude tma, tak jako a nefungují ani alarmy nic, tak nikomu nebrání vzít ležební kosku a víc si nakoupit, že jo. A to prostě ty lidi by udělali úplně hned, protože po 3 dnech nemají už tu svoji housku a už nemají co k jídlu. Jo, a lidi, co zažili válku, to jsem se bavil zase s kámošem. Ještě lidi, co zažili válku, naše babičky a tak, takhle z kdo má prostě, nebo mi vyprávilo svý babičce, která prostě má nakoupenou, má zásoby na 3 týdny jako dopředu, mouku, cukr a tak. A když jí ty zásoby dochází, tak ona jde koupit další mouku a přitom tam má ještě 5 balíčků mouky a koupí další. Že si furt udržuje tuhletu zásobu a jen to jako obměňuje, že aby to měla čerstvý. Jo, aby měla na 3 týdny prostě tyhle věci. A sůl, a cukr, a ta mouka, jo, a tyhle ty takové základní věci, které jsou potřeba, jo, s kterým se dá přežít. Maso ne, samozřejmě, konzervy leda nějaký. Jo, tak masový asi taky, ale tady prostě pak přijde na řadu zrní a luštěnina a fazole, to jsou věci, které strašně dlouho vydrží, když jsou v suchu, tak to je prostě nesmrtelný, že jo, na rozdíl od masa. No a tak, no, takže jsme včera zažili tu apokalypsu a to je všechno, co k tomu asi řeknu, takový pokecový video. Nevím, jestli výpadky byly někde jinde. Jo, tak 500 000 domácností vlastně to bylo. Ale je to úsměvný, jak to prostě takhle připomene tu křehkost civilizace. Prckovi jsem to vysvětloval, to ještě můžu říct vlastně. Protože jsem neměl nabitý telefon, ani nabíječku jako na telefon, takže přestal fungovat telefon, nemohl pařit hry, jo. Počítač pak se vybil, takže se, já jsem ještě pak koukal na Helsinka chvilku, jsem to využil, pak se to vybilo všechno. Takže jsme byli bez Wi-Fi, že jo, bez mobilu, prcek se tam kusal nudou. A ne, tak chvilku a pak začal dělat blbosti a hrát si, že jo, s jinýma věcma. A já jsem mu říkal, hele, tak teď aspoň si to představ. A říkám mu, vaši těchto věcí, ty hrače, který nepotřebují tu elektřinu, protože prostě ty máš vždycky a knížky, tak to potřebují světlo, no, ale prostě tady Lego a autíčka a ty knížky, to všechno je bez elektřiny, jo, a ty jsi furt nadržený na ten mobil a tak. Což samozřejmě za to můžeme my, ale. Ale vypadalo to, že to docela pochopil, no. Že se i máma mu to říkala, si udělali pak tu černou hodinku, že tam seděli a četli. Já jsem šel do auta si poslechnout rádio. A nabít trochu telefon, pak si zase chvilku zapařil. Tak mu tam i taky žena říkala, co všechno zažili, že výpadky vody a teď ten proud a předtím proud. A to on všechno si taky tak nějak pamatuje, jak jsme tam měli prostě v petlahách vodu, že jo, a tak.
A je dobrý to občas zažít, aby se lidi trošku probrali, ne? A já jsem se taky probral, tady machruju. Taky mě štvalo, že nemůžu jít nanet na Facebook. Ráno chvilku fungovalo to, mobilní síť, než to zase vypadlo, tak jsem viděl, že mám nějaký komenty na YouTube a nový videa a tak. Chtěl jsem točit o víkendu, taky to nevyšlo. First world problems. Tak jo, už to nechám bejt. To byl takový ten pokec. Pokud se vám to líbilo, hoďte lajčík. Napište mi komentář, jestli jste měli taky blackout. A co si myslíte o konci civilizace po třech dnech výpadku. Přečtěte si od Nefa knížku Tma 2.0. Tyjo, tady to je dobře ucpaný. Asi tam není semafora, řídí to policajti nebo někdo, stavaři. Projedeš? No. Tak jo, tak si mějte a pak bude nějaký politický výrostan. Čus.